tady. Tak vydrž. Jo jo. Tak nějak jsem jako, ale já ani nevím, jak jsem se jakoby sem dostal, veď. Děkuji. No, nevypadá moc dobře. Tak šilu, to je větrání. Jo tak. Tak co, až tady bude Peťa, tak to, tak já založím Tom Trace. Mhm. Tady. Nevá. Let's go, jedem. Já jsem s kámošem občas hrával třeba jen tak pro prdel, že jsme si koupili všichni kola a jeli jsme na ten Chiliad. Yes. Jen tak pro prdel. Nejlepší bylo, jak jsme jeli na kolech po dálnici a každý jsme chcípli. Já jsem Silvestra tady strávil v GTAčku. Jo? No já taky, ale ne jakože přímo na Silvestra, ale při Silvestru, tam byl sníh už někdy od, a prostě celý den. Yes, ne, yes. Pak byl sníh ještě přes jarňáky, to jsem se docela divil. Kde se loudáš? Já jsem... na komplikace. Tak já, to je frdele. Já jsem jenom škrtnul to auto. Já jsem strašně dlouho neřídil GTAčku. Já taky. Já jsem řídil Dirt Rally 2.0, to se řídí úplně jinak. On to je fakt legit úplně, to řízení. Já tady mezi tím těžím ještě v metinu, veď? Ježišmarja, to se tak přetáží to auto, ach jo. Otřesný řidič. Tisíc. Hi Dad, how are you? Tak ti, že ty jsi měl načítovaný ten level 6000, ne? Hele, přijď k mému baráku. Pěkný. Jo, Low Rider, no. Kuky na to. Jo, já to znám. Uj. A proč ty streamové, prosím tě? Mám ještě opresora. Já taky, no, ale nemám ho rád. Já ho nepoužívám, používám ho jenom když někdo nasr. Já na něj nemám zbraně. Já jo, ale já, jak já říkám, já ho použiju jenom když mě někdo sejme. Tak si pro něj jdu a pak ho sejme třeba třikrát. Za trest. Jenom. No tak jako nemám potřebu. Okay. Já mám taky pěkný auta, akorát nevím jestli takhle. Ty vidíš moje auta, ale nevidíš to, co mám v kasínu v garáži, protože tam tě nemůžu pozvat. A tam já mám zrovna ty nejlepší. V baru mám auta. Yes. Ne, vlastně ne. No, není tohle. Tak pojď za mnou. Hej, po mně tady jde brutální specialista a já nemám kámo žádný věc na Rapdovi, ty vole. Už je tady mlátí, idiot. Tak pojď, vole. Ne, dobrý, aha, on už běží zpátky. WTF, on mi dal dvě facky a... Je tak těžím dál, veď. Dáme Drag Race? Ne, se chci smí auto. Pěkný. Ale přemýšlím, kde mám auta, víš? Já to totiž ještě nevím, já jsem to půl roku nehrál. Tady asi nebude. Tady bude ten opresor, bohužel. Je zase doba, než se to načte. Jenom blbá arkáda. Mám tady rozdělanou práci a mám tady jenom...
opresora a... A... Co jmenuje tohle? Paragon R s těma... s kulometem. Ne, Brachareg je dáško dost víc, já to hraju jenom tak projevě. Já jsem to nějak netryhardil, ale... Tak já... Přemýšlím, kdyby mi tohleta. Ale jistý. Už vím. Budeme muset ke kasínu. Tam se jde skoro. A kde seš? Počkej, já tě... Stojí na místě, já ho vezvednu. Je do kasína. Když on je tam na druhé straně. Na no, ale stranu. já ho vezvednu. No to je do kasína, já ho vezvednu, Péťu. Dobře, já si myslím, že on se může portnout. Jo, tak to je kousek, no, přesně tak. Vezvednu stejně jako to je fára. K němu, tak to je úplně stejně jako to je k němu, tak to je do toho kasína. A tak já tam jsem za chvíli. Jde šlapat za tím, něco vydělej, Peťo. Kámo, vždycky to je nevšim, když se nevíš jako štětku vlastně a jakoby ve výsledku ty zaplatíš a pak ji vlastně zabiješ a ty peníze z toho máš zpátky ještě víc kolikrát někdy. Což samozřejmě nedělám, jako. Já jsem to dělal, dostal jsem vodní míň, mě přišlo, že to ještě stihla utratit, anebo si to schovala někam, kam se. Já ne, já jsem právě vždycky dostal, že vydal ještě o 20 kupů, teď víc. Já míň. No, do trezoru, jo? No, nedobytnýho trezoru. Do pásu nosti, veď. To. Počkej, která garáž je ta moje vlastní? Parking nebo... Ne, penthouse garage, to bude ona. Já se musím... Takže do kasína. No, na plakoviště. Ale to nedám tady po městě, blázno. GTAčko asi tak? Blázno, ne? Tady je v pohodě, to si já mám krásný auto tady, tyjo. Tady je úplně, jo. Taxi, ale ten přídvera. Přídvera. To je řídit. Ale ono to dělá, ono to bude, když to, počkej. Ty jsi vystoupil. No, tak no to se buguje, když jeden z vás má špatný upload. Jo. Nejspíš ten, který to hraje. Ten, který to řídí. A nebo ten druhý má za špatný download, no. Ale hrou to není, to se nemusí dívat, to je jenom internetem. Tak pojď řídit. Díky. No tak pojď, přijď. Nebo počkej, já to mám vlastně nastavený k tomu, počkej, tak já to přenastavím. Počkej, já to mám vlastně nastavený na to, že... Počkej, Vengos... Mě docela štve, že v GTAčku nemůžeš vytáhnout dvě auta z garáže, abys jedno půjčil někomu. To mě hrozně štve. Tak, dobrý, máš, můžeš. Nemůžeš. Jakmile si vytáhneš druhý auto, tak to první zmizí. Yes. Ale když by to šlo, tak bych ti půjčil klidně auto, že já mám auto asi 20. Vec, no však měl by to být. Já ti nemám za friend, ale dobrý, teď už můžeš. Tak. Já to zatím jako těžit v tom. Tady si nás zatočila, tak to je jedno. Jo. Jo, proč ty vole? Kam se sedou se ti do cesty normálně, sejme ne? No hrozně, viď? Hodím to do garáže, vole, za dvě vteřiny si vyjedu a je nový, viď? Ty
ty vole, Péťo, ty jsi řidič. Má, ty řidič jaká v dálu. Já jsem tady já jsem na parkovišti, jo, kdyby něco. Nepotřeboval, můžeš to normálně vypnout. A, to je jedno. Já vám to nechcel vypínat, co nechcel dávám mapu. Takhle parkuješ, jo. Normálně mu to dělej, už mě poprosím. Dělej normálně mu to švihni, ale fakt na fest. Dělej, musím mě k tomu, musím mě vystup. Pojď. Já mu to švihnu. Ale to je to druhý. Jo, sorry. Je starý docela. Myslíš? Já jsem vlastně dal tu bounty, vlastně. To nevadí. Kde jste vůbec? Já jsem mu něco jinýho. Tohle auto má hrozně dobrý motor, ale já mám ještě hezčí auto. Víš, co si vezmu já teď? Já nechci je po tobě, ale vidíš, co má? Vesmírnou pistolku má. Já mám úplně všechny zbraně, i ty, co se dali najít jenom omezenou dobu. Jako ty super rare deagly, teda deagly revolvery. Neboj se, ať to odnesu. Kama jsem udělal snipe do hlavy, aha, já jsem dál, nakonec. Já si vyjedu si. Počkej, Peťa, já ti něco ukážu. Počkej. Tak pojď, ne, tak pojď. Ty vole, jak jsi mě zasek... Počkej, ty jsi šmihal nějak rychle, ale... Ne, mačkám rychle. Proč tak Petě zase čítuje, kámo, ti říkám. Já jsem úplně v prdeli. Počkej chvíli, hned se já se tady jenom vypůjčím auto. Padneš. Peťo, já ti tady přivezu auto, jo? Koupni si na střechu spíš, tam to bude lepší. A přikrč se, dej si to dole. Mě si úplně zmizel z té střechy. Tak, koukej Peťo, tady máš auto nový, jsem ti pořídil. Počkej. A možná ty pohledy nezajímáte, jo, už najednou. Jak jedou pryč ty fízlové, ne? Kámo, normálně, Peťa je tady normálně, víš co, já tady kamarádsky, vole, tady prostě Peťa přivezl auto a tak. Jo, jasně, já proto spaním střílel. No protože, vole, kámo, chvíle mi běhala, dávám pěstí. Viď? Okej.
Nikam nejedu. Mám rád policejní auta. Já jsem tady ukradl auto nějakému tlouštíkové. Policajt, hele, tam je další. Jedou dalším a to jsem byl já celou dobu. Jedem, počkej na mě. Hej, vy jste, kás, jste se strali, ne? Jedem, nechám tady Péťu. Tak jedem, nebo co? No jedem, ale dolej. Tady to nejde, kámo. Jeden po dávku. No, píšeli u mě. Teď už po dávku. Já jsem tě chtěl zabít, viď? No jo. Já tě naberu, Peťa. No, proč ne? Oni mě tak fakt nemůžou najít. Najednou tady je policejní auto, viď? Počkej, já jsem tam za... Já zkusím zavolat Lestrovi, jestli by mě toho nezbavil. Za 30 vteřin, kámo, můžu se zbavit poldu, Lestr. 30 vteřin musíme, kámo, vydržet. To znamená, že tady asi jakoby dáme pár koleček, viď? Za 20. Uiii. Mám zrušit poldy, nebo ne? Já jsem to chtěl proskočit. Dělal úplně v pohodu. Chceš to vidět? Chceš to vidět ve zprávách? A počkej, já ti ukážu. Peťo, já vezmu auto, jo. Na flex.
Počkej tady, Péťa, jo? Vystup. Když kam jsem vzala ta ruda? To se musím ještě říct někam dál. Ok, let's go. Takže tak. Ok. Jsi připravený, Peťo? Jsi připravený na moje auto? Ale koukej, co umí, Peťo. To bychom mohli. Jo, počkej. Chceš se to zvednout? A to ještě jenom na fuli, jak bych se měl i motor z kapoty venku. Ono to občas vyskočí víc a občas méně. Dáme závody, tak já založím, jo? A Peť, jo? Ok, je to ono, co se nespomíná. Ne, to je něco jiného. OK, let's go. No. Mazi je frér. Ne mozi. Já vím. Je super noon, off. Slipstream, no. No scopey, kámo, jsem ti dával. Ok, let's go, kámo, let's go. My friends. Let's find get to, a hele, ty máš toho. Ty máš ve friendech. Peťu. Jo. Tak ho pozveš. Jistě. A se pak přidám. Pozval jsem tě už. Přijmi to, Tomá. Jo. Pojďme, já jsem taky věděl. No, tady chytnu jenom. Ježiš, to je za svoje rychlá zběsile, tohleto. Takovej hunt. Na Peťu, hunting time. Myslíš, že mi zdrhneš, jo? Ok. Pojď už, ať toto. Ty jsi zase zmizel, on se seká strašně. Pojď. On se tady fakt strašně seká. No tak ale už pojď, kámo, jakoby. Kámo, opět zpětnej ráz, jak jsem osundal, já jsem chtěl... On se... Počkej, tady seš, týpak. On si za to může Peťa sám, já jsem... Ne, já jsem učil veslovík něčemu, ale ty jsi zmizel, až jsem ale strál, what the fuck? Ne, nešel. Už to joinuješ, no. To joinuješ. Tak jsem tam, tak nevím. Jo, tak pozvej ještě Péťu. Takže invite note, co nejrychlejš, jo.
Když se to invite, Peťo, tak to přijmeš. Peťo, ty jsi byl černým u toho plotu, já jsem chtěl nabourat do tebe, jenomže ty se zastavil, takže já jsem to nabourat do plotu před tebou. A ty se najednou objevil za mnou, a já když jsem to vycouvával, abych tě sejmul jinde, tak se najednou objevil za mnou, takže jsem tě zabil. Kde je Silverny, sakra? Tam má svoji hudbu, oblíbenou. Tady, Crap Raid, najdem. To je jedna. OK, hej, let's go. Ale nebudeme chodit ale custom auto. Nebo bylo to? To je 20, jestli, ale tu, co tam bude, tu stock verzi. Jasně. Jo, ne, tak ne customizovanou, teď má jedničku, takže by bylo nefér, aby jsme měli custom auto. OK. Ne, tady je vlastně jiný, tady je jenom jediný. XR 21 kouká. Jo. Jen si změním barvu. Na nějakou sexy. A to je co teda? Hard skill test. Takže tam, počkej, skill test, nebo to budou tam i voragy? Jo. Jo, ale ve skill testech už nebývají, tak. Jo, tam bude tady takový pěkný, no, dva. Takový pěkný. Já jsem si nestihl vsadit, ale to jsem musel hnedka zapnout. To automaticky zapněla potom. Ne. Ale... OK, přátelé. Let's go. Startuju jako poslední, protože mám největší level. What? Co to udělal? Aha. To bylo na střeše. No ale to je aspoň skill test, ale jestli to není skill test, to nebo je to něco fake. Je to skill test. A ty jsi ho hrál, takže to znamená, že to... Hele, pořádně se nastartoval, takže mě to tak hlavně. Takže to znamená, ale že když už to jel, ale že to je celkem nefér. Ale tak ne, já vám to ukážu na to, a i tak to je dobrý. Já to... To vám bude líbit tahle mapa na 100%. Pořádně se rozlídněte na startu, já na vás počkám. No, F-ko podržíš. Pořádně se rozlidím tak, jo. Hlavně za sebe se to podívejte, když se spavnete. Tam to je takový chyták. No tady je šipka, víš? Pojď to. Sice nevím, co to má znamenat, ale... No, ta šipka dolů, veď? Tak tam musíš jet dolů, tam dozadu. Ale pomalu. Tam to dropneš. Jo, takhle už to vidím. Jo, ono to je vidět ze spoda. Peťo, takovej růžovej podjezd tam je. Nebo červený to je spíš, no. Pěkná fejkovina. To já se těším na plošiny takový pěkný. Na to se těším asi nejvíc. Pojď Peťo. Jede už nahoru tu spirálu. Užívání. Jo. Dobře. Jaj. Brzo. Chce to nějaký závody, který se ještě nejel, jo? Aby to bylo trochu fér. Mě to nevyjede do toho auto ani. Když se nejde úplně nahoru?
Ne, nahoru, že se nejde. Víš, že musíš po straně a tak na kruhu jezdit. Já vím. Já jenom vyjíždím strašně prudce. Ví. Hlavně si zkontroluj ten check. Tam je. Tam je nějaká... Je zastavila toho jedna příčka tam. Kontroluj si, kde máš checkpointy, jo? Ale já vím, kde je checkpoint. Já jsem ho viděl. On je tam i vidět, dneska z začátku. Nahoře tady. Já vím. No jaká to pořád, no mohl asi ještě k tomu vyrovnávat. Jo, čo, Peťo, koukej, pojď za mnou. Jo. A tady je takhle, musíš. To věc. Vííí. Ne, no můj bože, to tak zabolí. Tuhle mašinu dáte je takový... Nechci říct hard, ale je to taky sraní, kámo, prostě to načasovat. Let's go. Nazvali, tam je hrozně blbý nájezd, to není vůbec? To vidím, proto. To nejde věc. Slabý motor, to mám tě na tohleto. Ale hovno, ty vole. No ale ty zaškre, on se tak seká u tom zpravo, najednou je vlevo. Ale koukej, to bude v pohodě, tady vyjedeš. Oh. Kde byle, vole? Každý z jedné strany, vole, to bylo návrh všechno na pěti. Ja, hele, jo, jedna příčka tam blokuje, když jedeš zprava, tak je jedna zastelí. No a tak jezdí zleva, já pokaždý, co jsem tady, tak jsem jel zleva. No já jsem jezdil zprava, nevím, a fakt mě tam něco blokovalo. A zleva taky mě to zastavilo teďka. To je píčovra. Kámo, kolmo mě to zastaví a pak normálně jako ho spadnu. Tak si mě sleduj, kde seš? Tak já počkej, tak já skáču do roku. No, to tak neudržíš. Neudržíš. To chci sledovat. No tak se dívej, jo. Ale buď úplně buď na pravé straně, běž si do... No. Běž dopředu. No. Ale doprava. A počkám, až Spajta spadne. No. Tak teďka ne, zrovna. A nahoře to musíš dobře vychytat. To máš zbrá a to musíš vyskočit na plošinu takovou. Však jste chtěli skill test. Tam to nahoře musíš dobře vychytat. Ne, já jsem si dal špatně, já jsem dal, no. Někoho jsem sundal, chudáka. Já jsem byl nahoře, já jsem dal šipku na druhou stranu omylem. Zase mě vytílela ta červená nesmyslná pičovina. V určitých směrech je tam ten ohyb a... Víš, ty to vychýlí, jo? Jo, vychýlí. A nebo do toho narazíš kolmo. Kam nikdy se mi nic takového nestalo. No tak... Mně jo, mě už dvakrát. Tak já si to musím asi nahrát. A uvidíš, že to tam je, já nevím. Jak ti to vysvětli. Teď se mi to zadal, tak se mi to povedlo. Ale to jsou výmluvy. Nejsou to výmluvy. Tady to nedáš po splátku, protože nemáš takovou rychlost.
Teď se mi to stalo zrovna. Protože jakmile nenajdeš třeba... Ne. A předtím jsem padal přímo na truci. A ne o ten... Já to dám, ale... Je to na několik pokusů, ne? Dobrý, mě to taky trvalo celkem dlouho. Ne, já jsem přeletěl to mlušinu! Ty jsi štámpe, jo? Let's go. Hele, tady koukni se, rozvidni se a tady si přibrzdi potom, jo? Až tohle projedeš. Tak tady si přibrzdi na téhle zelený plošině, jak jsem tady nahoře. No, pojď. Hele, já tě budu chytat, Tome, já tě budu chytat, jo? Zase, vole. Já vždycky věru nahoru a plošinu netrefím, tyhle. Moje GTAčko by kvůli tomu, že tím nefunguje přímo ta, jak se to jmenuje. Tak... Ta styknutá kamera dopředu, že nefunguje, že se ti otáčí kamera, vole, úplně zpomaleně, že nevidíš prostě přímo dopředu, když děláš rotační pohyby, tak kvůli tomu by měla být ta plošina kolem dokola. Skoro si trefil tu drubku, Péťo. Počkej, teď ten checkpoint vzal. Zůte jsme tak ty starý dobře pojebal. Peťo, Kámo, jenom je Péťa to čítnul právě. Jenom je to čítnul, že? To dělal vždycky. A tady to musíš rozjet tak, aby dopadl do té modré drubky, Péťo. Ne, takže tak středně. Co tam? Brzo. Nebaví mě tohle. Teda. Já si ten skill test takový ten nul, jak se jezdí přes překážky a ne tady to. Tady už ale máš překážky dál. Já mám to je jediná takováhle trubka, dál už máš právě překážky. No ale zase jsem to zase netrefil, do píči ploši na pítřovina. Ach jo. Jo, a zrovna ta trubka je zrovna úplně lehká. Zase brzo do prdele. A nekašlej furt do toho mikrofonu, ale z toho ohlupím. Já mě to připadá až tak hlasitý. Ne, on má vždycky, když kašle, ale tak ten mikrofon úplně... Nevím, jak to se má. Já. That stuff right there, beam machine, it makes you hype. Lay off the energy drinks, lay off the up and atom. I don't need to think about nuclear war when I'm eating a good ass hamburger. Moje kamera postižená, vole. To jsou výmluvy. Ne, nejsou, vole. Když ti auto dělá hodiny ve vzduchu, tak nejde kamera srovna. Ty vole, Péťo. Abys... So close. Tak my to dokončíme zpět, jo. Je to jedno. Ne, to je celkem dlouhá mapa. Paráda. Tady už jsou potom překážky, to je jediný. Jo. To si užijete, vole, na těchhle žlutých kávo, na těchhle žlutých trmých plošinách, ty vole. To si myslím jako, že... A tam ke konci musíš nahoře přibrzdit, ale tak, abys jako jenom tak lehce přeskočil. Let's go, skoro, radí. Ale zase jsem to netrefil. A to vyjedu vždycky nahoru, ale nevyjedu tu na tu plošinu. A to dáš a vycházíš,
Nevím, nebaví mě to, mohu to vypnout. Peče, to tam děláš, dole. Ne. To jsem si trošku jist rozjez. Ještě jednou takhle někdo zakašlete, vole, tak si vás mutnu. Já nesnáším, když lidi kejchají do mikrofonu, se to asi nemůžete dát ruku před pusu, aby to nebylo tak hlučný. To je lehčí, normálně vycouvej, takhle. Ne, pozadu. A hlavně opatrně. Chceš popostit? Hlavně opatrně. No, že jsi tam byl takhle na tomto, na té hraně. Ale dobrý, ale já už víš jak. Já počkej. Peťo. Počkej. Jestli je to tam nervy z toho, tak tady máš takový žlutý krásný plošinky a je na nich překvápko. Já mě vůbec ten dropou ty diamanty. Víš to. Zase, Pojď, Peťo, to dáš. Jako, říkáš mi něco, co je normální? To je jako kdybys řekl ty... to je jedno. Zkus klidu buď. Takový strašně upjatej. Ne, já se soustředím na tu dráhu a protože to je nějaký zvuk nějakého kašlání, kdy prostě úplně ty vysoké frekvence vyletí nahoru a sluchátka mě úplně pášilo větším vidinek, tak jako sorry. To nemusím poslouchat. Dáš tu trubku a pak už to je v hodě. Já tu trubku vyjedu vždycky nahoru, jenom prostě nechci. A zase vole, asi metr pravou jsem byl, ach jo. Ale asi, hele, víš co, ber to, že když prostě ti to nejde, tak pak máš o to větší radost, když to dáš. Mhm. Pojď, Peťo. Mně to spíš přijde jako ztráta času, když tady 3/4 hodiny bude zjít něco, co mělo. Pak dám vole v jedné jízdě za 10 hodin. A tu hodinu jsem mohl dělat spoustu jiných věcí. Ale zase jsem to nedal, a ne, budu to hrát. Peťa. Peťo, dojedem to. No ale... Upozorňuji tě, že to je běh na dlouhou tráť, Peťo, tahle mapa. Celkem dost. Na některých částech můžeš stavit třeba kámo půl hodina nebo 10 vteřin. Kde? Já tady na tebe čekám nahoře. A normálně zatáčíš, ne? Kolik už mám to, diamantů? Krát se vpade. Takže já ti tak nahoře můžu schytat.
tak jo. Ale dáš. Ale teď jsem dropoval za tebou. Jdu ti pomoct. Jo, jdu tě psychicky podpořit. Jo, paráda. To můžeš si dát ještě vlade, že můžeš jít popředu. Tady dostaneš podrž VD a zatáči. Chceš ťuknout? Já tě povostrčím, počkej. Jo? Já jsem to. Počkej, hned tě povostrčím. Tak dobře. Zlatý kvatkor, viď? A já mám on to pustil v pěti, ty jenom. Tak VD a zatáčej. Jo. Nebo mezerník, já nevím, něco z toho. Jo, V, S, A, a D nebo A. Z toho, yes. Ten moc úzký. To dáš. Vidíš, to jsem se tady sejvnul. Potrně a teď to ale musíš dát, jo, teď jako na tebe spolíhám. Když už taky nám poťukávě to počítka. Let's go! Tak si zkus se jít z dolu pomalu, abys to nemusel dělat znova. Jenom přibrzdí cestou dolu. Ale vidíš, jde to. Oh.
Ne. Oni hrají sumo, jsme hráli 2v3 a jeden můj týpek on chcípnul, zase hrál 1v3 a týpci mě nemohli dostat. Já jsem vyhrál 1v3, protože jsme si spadli do propasti a to bylo to druhá bublina, ta druhá největší. Bro, what the fuck? Se ani nedivím, že se dílí, jo. Jo, jak se tohle povedlo. Jo, ale... Kamera, když jakoby stoupáš nahoru, tak se ještě jakž tak zdá, ale když srovnáváš rychlost, když se ti nějakým způsobem točí auto a srovnáváš to na nějakou překážku numerickou klávesnici, myslím si, tak to je těžké. Tak já mám kontroler. Skoro nemožný. No, kontroler. Kontroleru je dobrý, že se nedostaneš na konečnou osu a můžeš to točit do kola. A hlavně máš i mid-air control. Já mám taky kontroler, ale půjčil jsem ho kámošem právě, takže ho nemůžu teď používat. Jo. To je tak lépe, jo? Už ti věřím. To nedal. Počkej, tak já ti to dá tě pomostrčím, jestli tě to. Ale to je dost možný. To mám popostrčí. Okay. No, udělal jsem ti to. Já se to dostanu. Pojď, ty to dáš, kámo, ty to dáš. Je na tobě kamera, čede. Ty už na streamu, jo, tak pojď. Na, kámo, to bylo tak smutný, to bylo takový to, kde prostě jenom si říkáš, ne, on to dá, ne, nedá, a jak pomalu padáš dolů, tak jo. Ale můj teammate je úplně marný, tyjo. Každý mi řídí líp auto než ten můj teammate. On normálně umírá hnedka první kolo a to do něj ani nevráží. Nechápu, pojď. Jestli on neumí řídit, nebo... Pojď, Peťo, okay, počkej tam, já tě postrčím. Peťo, počkej tam. Hned jdu za tebou. Let's go, takový flex. Jsi tam pořád? Jo, už to máš? Let's go, pojď to dáš. Chceš popostrčit? Zkus dát toto, jak se otáčíš na místě. A pomalu, ale pomalu, ale pomalu, pomalu. Ještě si trošku couvni. A pak mi jenom to čukni, ani ne. Zkus dát to trošku dopředu. No, na to opukuj si, ne. Okay, já tě zachráním. Máš to?
let's go, let's go. Peťo, jeď první na tyhle plaši, jeď první. No, to tady máš jenom jednu cestu. Jo? Ne, tady, tohle úplně o ničem jiným, ochu. Ale dokonce je to taky v pohodě. To potom je to naklopený čtyřikrát víc ještě vzadu. Takže ke konci mapy. A tady se nerozjíždí, tady musíš, Peťo, to, tady musíš doleva. Tady hned, jo? Jo. Jo, ty jsi tam ani nedojel. Jakoby tam je pod tím žlutým schovaný bus, takže musíš... Takže kámo, ono ti to kopne, když tam najdeš. Peťo. Čekám tady na tebe. Já ti budu říkat, jo? Musíš vždycky zmačnout Včko a hned brzdu. Včko a hned brzdu. Počkej. Dobrý. A tady je hned za tím spirála, takže jakoby tuhle plošinu musíš dát, dokud nedáš i tu spirálu, co je zatím. Na tý naklopený nebuď tak zbrklej. To nemusíš úplně rašovat, co se pěti. A koukej. Ne, počkej. Tady potíme boost, takže musíš mačkat. Plyn brzda. A pak jenom omometr, vidíš? Opojec, a máš to. A tady na tým ještě spirála, takže tohle když se dává pořád tuhle plošinu. Taky nedáš nic spirál. A tak s tou ti pomůžu. A fakt jenom vždycky klikneš Včko a hned brzdu. A takhle. Jo. Tak dáme jenom mapu. Tak daleko, tohle je kámo tak 5% mapy. Ty budeš říkat, jo. Tak. Nerašuj, no a teď už kámo, jenom počkávej, brzdu a plyn. No. Ale... Ale ty jsi měl, co? Ten speed boost, ten jenom kousek tam, ale... Ať je toto. Jo, to můžeš. To je proto vždycky potukneš a to. A tady potom budeme už mít spirálu a já ti řeknu, jak ji udělat. A fakt jenom pomaličku, jo. A plyn a brzdu. A takhle jenom počekáváš. VD. Trpělivě. No, už si zatím pustil. Tady, doprava. Počkej. Jo,
ty jsi na něj neotočíš zpátky zadkem. Oh, ty jak jsi trošku vrátil takto. Ty byl už za něm skoro. Ah, škoda. Ale vidíš, měl jsi to, já právě že ona jak to s tebou cuklo, tak to už jsi byl za tím boostem. Jakoby, ale to jak se zvrátil zadkem trochu. Nebo tam můžeš jít až dozadu a vycouvat to až sem nahoru. Když tě to boost náseš tam vzadu, tak nemusíš, tak to prostě vycouvej, když to bude. Já bych se na to vykašlil a šel hrát takový upřímně metena, protože tahle mapa je tak do 4 do rána. To jsi neviděl, co je na konci taková bílá spirala, kterou musíš prejít s Wallhardem, ale nesmíš na ní najít, protože nechci vykonat. A musíš tam dobře to. Ne, já tady čekám na tebe. To. Taky von. Jo, špatná cesta. Wrong way. Let's go, diamanty. A už, pomalu. Kos, Petěmo. Já šlem na to. Já chci udělat jenom tuhle plošinu nebo celou mapu. We had about enough of those rednecks bringing our country down, but listen, you know what, y'all rednecks, y'all do make some kick-ass food, man, that's for damn sure. Tak ti to řeknu takhle, hned tady zatím, i za tohle spirálou, je Volorek, který jsem dělal poprvé asi hodinu a půl. Počkej, jsem zapnul klimačku, jo. Tu mapu už dáme, kámo, 36,5 minuty. A vyděláš za to jenom 5000. Možná mě. Není dobrá práce, kde našineš peníze. Kdybychom šli nějaký setupy, tak uděláš mnohem víc. Já si nemůžu dočkat tý mafie remakeovej, sakra, já už ji chci. Dvojku? Ne, jedničku, tu remakeovou. Píšej další o tom, kdo neví, že předělávají mapy z roku 2002 do remakeu úplně. Aha. Měla být 25. srpna, přesunula se na září a já ji mám předobjednanou, tak říkám jenom, když si budu moc stáhnout. Jo. Ale budu čekat dlouho, no, když to posunuli tam do vydání. A celkem mě to štve, já jinak mám všechny mafie. Jedničku, dvojku i trojku. No, trojku, to je jako... Trojka se mi nelíbí, ale mám jí, no. U trojky je diskutabilně, jestli je to vůbec mafie, ale nechápu. No, je to hra, jako hra je to dobrá, ale jestli se na to díváš jako na díl mafie, tak... Jediný, co tam je společného, je Leo Galante a Joe. A ten, že jo, Vito. A Pepe, a tyhle ty postavy tam trošku okrajové jsou, ale jinak je to nic moc. Hlaď, Peťa je zatím nějak jako klidný na to, když ho pozoruju.
Víme, jak u Martinu se stresuje. Co? Jak mě to nebaví, když nemám co dělat, asi to ukončím. Jako myslím to, že na Martinu za tohle dobu, co budeme hrát tohle mapu, by se dala 3 levely. Ty map to ale nerví. You know who got the great tracks? You're probably the big one when coming at you with them. Look like, walk like, smell like cash. No budete, tak jako já jsem ti to už narízel. Dostaneš, i kdybyste to dali vole za 10 minut, tak dostaneš 5000. A jestli ti to za to, jestli vůbec, protože jsi na sebe určitě nevsadil. A jestli ti to za to stojí. Já pojám a celou hru. Ono to je nadíl, já to. A jsem tam dal blbou mapu, ta je celkem, ta je dost těžká. Hlavně chodíte hrát v 9 večer, to taky chyba, nebo 10 nebo kolik bylo. No 10. No dobrý, to jít třeba hrát v 6. Udělat si jídlo k počítači a jít to hrát v 6. Tyhle mapy se hrajou dlouho a musí se u toho jíst.